Nejvýznamnějším pohořím severní Evropy je skandinávské pohoří, které se rozkládá na území Norska, Švédska a Finska. Nejvyšší masív, Jotunheimen, leží v Norsku. Dánsko, jih Švédska i Finska a také baltské státy jsou nížinaté. Skalnaté jsou Faerské ostrovy. Hory na Islandu jsou sopečného původu, některé jsou dodnes aktivními vulkány. Jihovýchodní část Islandu pokrývá mohutný ledovec Vatnajökull.